Dneska jsem vstal s takovým pocitem velmi snadno pojmenovatelným, cítím se ztracený. A já jsem si říkal, že to byl poměrně dost jako silný pocit na to, že předchozí den jsem si tak nepřipadal. A říkám, no tak dám si do pořádku domácnost, uklidím si. Konec konců byl jsem dlouho mimo provoz díky tomu zranění, takže já jsem neuklízel vůbec. A tak jsem to tady začal dávat do pořádku. A když jsem doklidil a ten pocit přetrvával, tak jsem si říkal, je to silný, jako když jsem dřív dělával takový tematický výklady. Možná bych mohl udělat takový tematický výklad pro sebe a pak ho sdílet s druhými. No, pravda je, že s mnoha z vás jsem sdílel věci ve svých dopisech a žádal jsem vás o pomoc, které se mi od vás dostalo. Chtěl bych tím teda poděkovat. Takže můžete vnímat tenhle výklad jako poděkování za naslouchající ucho. Nicméně všem, kteří mi poskytli pomoc, jsem vlastně udělal podobný výklad, jako budu dělat teď. S tím, že jsem zvědavý, jestli se tady něco rozkryje k tomu, o čem jsem hovořil. No a uvidíme, no. Nemám jako obzvlášť nějakou povídavou náladu. Spíš mě zajímá ten pocit. Dostal jsem i takový podnět od jedné ženy, že bych mohl dělat to, co dřív, tady na YouTube. Já jsem odepisoval, že to už tak nebude. A nicméně jsem vnitřně nikdy nevyloučil, že tady ještě nějaký video jako publikuju ve smyslu toho věšteckého. Pořád vnímám tenhle YouTube kanál jako svůj sketchbook, stejně jako svoje webové stránky, kam si přelepím, co mě napadne. Říkal jsem si, že nechám otevřený vrátka těm, kteří si u mě v minulosti jakoby objednávali výklady, že jsem si říkal, proč tady pořád jako se snažit něco jako uříznout, třeba tu minulost. Takže pokud někdo z vás by chtěl, tak stačí napsat teda na e-mail a můžeme to v rámci dárečkování nějak pořešit. Jinak víc informací rozešlu v e-mailu. Zvlášť tedy sdílení těch posledních dnů, co se stalo, co se změnilo, protože mně přijde, že když jsem vás do toho příběhu zatáhl, že bych vám ho měl dovyprávět. A nicméně do rozesílky už nepřibírám nové lidi. Není k tomu žádný jakoby vznešený důvod, prostě nepřibírám. Už to tak nemám technicky zařízený, takže kdo se z něj odhlásí, víceméně se z něj odhlásí jednou provždy. A tak to prostě mám takovou zatuhlou energii, teď to cítím jako přimíchání těch karet. Říkám si proč, co ještě je potřeba jako teda sdílet, nebo možná se vám jen na chvilku zastavit. Tenhle tarot vytvořila Vicky Verley. Je to tarot rock'n'rollový.
Já ji rád sleduju na YouTube. Necítím teď vykládat pana Rohlíčka. Už delší dobu. Mám ho tady v krabičce. A až bude chtít, tak on se ozve. Když se do těch karet dívám, tak mi přijdou jako marný v něčem, jo. Ale je to jenom takový dojem. Vlastně to začíná takovým osamocením a potřebou svítit si vlastním světlem na svou vlastní cestu. A zdá se mi to tady jako taková podmínka, jakože nežádej druhý, aby ti svítili na cestu, svíť si na tu cestu sám. A za tím poustevníkem je jako kdyby skrytá nějaká mužská síla. Jakože když si svítíš svým vlastním světlem, tak vzrůstá vlastně jako kdyby tvoje autorita, jako kdyby. Ale je taky dost možný, že opakuješ něco po svém otci. Nebo možná po svých předcích, než jako po svém otci. Vlastně tě to učí nasadit si zbroj, chránit se víc, starat se o statky hmotný a spravovat svůj život. Jako učí tě to být víc akční, víc tvrdohlavý, víc, a ty se mi úplně tady zvedla ta karta, víc progresivní. Něco jako, že potřebuješ dělat rychlé změny. Potřebuješ rychle získat nějaký výsledky. Možná jsi dlouhou dobu šel cestou toho poustevníka, kterému bylo všechno jedno. Trošku mi tam teď chodí Diogenes sodu. Tak mám ten hrníček, tak mám ten sud, jsem tam spokojený. A teď? Jako kdyby jsi měl obrátit, jako kdyby si se měl stát teď tím, kým tě lidi nikdy nechtěli mít. Takovým jako autoritářem, který prostě bouchne do stolu a řekne, takhle to bude, prdím na to, jdu touhle cestou, nezajímá mě, co si myslíš, a jdu. A vlastně jakoby mi teď ty hole připomínají třísky, které letí vzduchem, jakože bouchnu do stolu se rozbije, třísky letí vzduchem, je jedno, co se s nima stane, aspoň je to jedno tomu, chci říct tomu patriarchovi, protože tady furt koukám na ten patriarchát. Jako kdyby si odmítal celou dobu energii toho patriarchy. A pak tady máme, chci se říct tmu. Protože světlonož, který se nám takhle obrátil z hůru nohama, jako kdyby zhas. Jako kdyby. Já to říkám často, jako kdyby. Jako kdyby zhas. Nemusel zhasnout. Ale jako kdyby zhas. Ten pocit tam je. Což může být to, co říkám, cítím se ztracený.
tuhle mi kamarádka napsala, snad se to už zlomí. A co když se nic nezlomí? Co když, jako v uvozovkách, co se může zlomit? Prokletí. Co se může zlomit? Začarovaný kruh. Co když se nezlomí? Co když jsem na té cestě a jdu tou tmou a na té cestě je prostě ta tma a na té cestě je prostě nějaká katastrofa. Je něco, s čím jako nemůžu nějak bojovat. Proč? Protože to je vlastně osudem daný. A jestli to má smysl nějaký, tak v tom, že ano, kolo štěstí se může protočit. A teď to říkám záměrně, protože když Vicky Verley vytáčí, no možná, že ty karty vytáčí. Když Vicky Verley vykládá tyhle karty, tak vždycky popisuje kolo štěstí jako nejšťastnější kartu z toho tarotu. Já to tak nemám, nikdy jsem to tak neměl, ale budu to teď respektovat. Takže vlastně, jako kdyby ten osud se může otočit jedině sám a jestli měl něco přinést, tak setkání tady těch dvou osob. Krále mečů, královny holí. Někoho, kdo je hodně přemýšlivý, racionální, pragmatický, někoho, kdo je extrovertní, někoho, kdo je ohnivý, svůdný. A neznamená to, že to jsou partneři. Je to jenom setkání těch dvou lidí. To může být kdokoliv vlastně. Jako. Ale chodí mi, že tady mám respektovat jako pohlaví muž, žena, i když je to obecný výklad. Protože já to vykládám jako kdyby sobě, takže já v tom vidím setkání sebe s nějakou ženou. A stejně tak by to mělo být i pro ty ostatní, protože určující je ten původní výklad. Takže je zajímavý sám sebe vidět jako přemýšlivýho, pragmatického, ostrýho muže. Ještě oděnýho do toho fialového roucha duchovního. Dobře. Tak, já si tady vezmu další kartičky. Něco mi ti chodí, jestli vezmu propisku. Tadyhle, jak je ten blesk blankitně modrý, který zasahuje, tak najednou tady vlastně sedí ten král mečů v barvě toho blesku. Že mu to dalo nějakou, jak to říct? Nechci říct ochranu. Ale možná jo, možná ho to zocelilo nějak. Možná ho to nějak zocelilo. Ten poustevník se díval do minulosti, on se dívá víc do té přítomnosti. Je tady a teď. No. Jo, si to nejdřív tak jako rozházím vlastně, co já se tady s tím budu prdět. Nechám ty karty teď se spojit. Asi si mám dát cigárku. Jakože jestli něco cítím, jakože rozdíl mezi výkladem, který jsem dělal lidem a tímhle je v tom, že tenhle hodně zamlčuje. Jakože nechce spěchat. Jakože nechce nic vyzradit dřív, než je třeba. Něco jako, že vyžaduje spoluúčast, jako že taky ti může něco dojít dřív, než ti karty něco řeknou.
Přijde mi, že ten poustevník je jako kdyby už pryč, že už tu vlastně není. A odešlo s ním bohatství, odešlo s ním něco z pokory a odešlo s ním nadbíhání. Jakože proč bych měl nadbíhat někomu? Proč bych měl být ten, který pokouší? Jo. A to, co tady jako je z toho patriarchy, tak z té mužské části, tak je tu víc jako obdivu ke kráse, vyloženě fyzického těla. Je tu víc oddanost práce jako takový. A už tu není touha po samotě. Sice tam jako ten poustevník je i v téhle kartě, v rohu. Ale už to je, že chce být sám s někým. Není to touha po vztahu. Je to touha být s někým. A je jedno, kdo. Ale sám můžu být i s tím druhým. Takže je to, jestli ten patriarcha něco přináší, tak je to... ochota být s někým. S někým, chce se mi říct, s kýmkoliv. Ale asi to nebude jen tak někdo. Asi to nebude jen tak někdo. Tak, co se nám tady teda rychle vyjasní? Jako srdce jde stranou. Je tady jako konec bití na srdci ve smyslu ne všechno je moje srdeční záležitost a ne všechno budu představovat jako srdeční záležitost. Je to druh ochrany. Můžu být zdatným obchodníkem nebo zdatným měšťanem, se mi chce říct. Který vychází do práce. Je v tom nějaká cesta. A který to nedělá, protože to má rád. Něco jako, že bylo dost takového dělám to, co mi řekne srdce. A to srdce z toho může mít pocit takového bušení, jakože Ježišmarja, on mě vynechal z procesu rozhodování, Ježišmarja. A to je ten, pořád se mi tady chodí říct patriarcha, jak na to koukám, tak úplně mi přijde, že to je slovo, jako kdyby skoro až zakázaný, který je potřeba několikrát říct. A chodí mi to spojení slov reflection, patriarch, speed. Jestli se něco zobrazilo v odraze magického zrcadla, je to mužská energie vedoucí k rychlosti, která rozhoduje trošku jinak než cítěním. Je tu potřeba větší akce. Ano, jsou tady nějaké závazky. Mně přijde, že ten ďábel tady jako zhasnul, by bylo jako... Že je zajímavé, že vlastně tady ty závazky jsou spojené s tím sluncem v rohu. Jakože musíš si posvítit na svoje závazky. Musíš si
To je zajímavý, zvednout vlajku. Musí zvednout vlajku. Ale chodí mi, jako že se vzdávám nějaký společnosti, nebo vzdávám se něčeho. Chodí mi to jako taková ta bílá vlajka. Už tady mi to chodilo vlastně, že i tady ta bílá plena, jakože něco vzdávám, jakože můžu se vzdát té tmě, nemusím s ní bojovat. Už jsem třeba za ty léta unavený, jako bojovat s tmou. A taky s tím, že se něco nenaplní. Je tady snaha pořád něco naplnit, pořád něco jako... A to je možná, že hovořím o tom pocitu ztracení něco blízkého tomu, jakože můžu se cítit ztracený, že se mi nedaří naplnit to, co jsem si jako předsevzal. Ať je to cokoliv. Třeba mi dokola vadne zahrada, nebo dokola mi furt třeští hlava, nebo doplň si sám, dokola mi něco a já už nemám sílu jakoby s tím bojovat. Tak to prostě jako vzdám. Tak to prostě nechám být, tak to je. A pak je tu najednou z ničeho nic nový začátek, který je daný osudem, který se nám tadyhle dál reflektuje, ale tady už se objevuje. Je to inspirace, která přichází v době nemoci. Skoro bych se chtěl říct. To jsou ty mý knížky, když jsem si přerazil tu hnátu. No. Takže něco se otevírá, když tu zasahává osud do života. A všechno to vypadá jako komplikace, protože následuje karta té katastrofy. A vede to do kontemplace, do čtení. Vede to do vytrvalosti, zarputilosti. A vede to do pokání a chudoby. Jistě, no, tak to chápu. Jsem si teď odžil a odžívám. Dáme kolo štěstí. No, asi by bylo fajn, kdyby se někdo ozval a řekl, je, pojď se mnou na dovolenou. Asi by to bylo fajn, ale obávám se, že to ty karty neznamená. Je to prostě něco jiného. Je tu někdo možná z dálky, někdo, kdo napíše nebo se ozve. Trošku mi to připomíná energii Boha Dia. S nějakýma bleskama, hromama. Něco jakože zasahuje božstvo doslova. Vzdálený božstvo, tady ne božstvo místní víry, jako tam, kde žiješ, tam jaká je víra, ne, jiný božstvo zasahuje a třeba se s ním máš spojit, já nevím, nevím, teď jak vykládám ty karty, tak úplně, oh, jako o co jde, dám si cigárku, nebudu to tady vysilovat, pátráním po detailech. Jakože božstvo zasahuje a zanechává za sebou vlastně spouště. To je jako, když si člověk vzpomene na starýho klasického, na starý klasický film Souboj titánů, jo? Jak tam prostě ty bohové, prostě ty lidi, prostě je. Teď na něž plouchneme toho krakena, je vyplavíme, potrestáme jejich píchu. Jo? Tak možná je to vlastně jako, že se
Člověk cítí ztracený, když se utkává se silou bohů. No, tady máme toho myslitele, který se medituje. To je zajímavý. To je zajímavé, že jak přemýšlí, jak je takový studený, tak se medituje, raduje se. Je hodně zajímavý tady to, ta hudba tady, nebo chodí mi to skoro jako můza. Přičemž za můzu tuhle kartu já často nepovažuji, nebo jsem zatím nikdy nepovažoval, ale teď mi tady chodí, že to je jako můza. Možná to je... doslovná můza. Někdo, kdo mě inspiruje. A pak tady máme tuhle ženu, která se obrací do minulosti. Zřejmě něco zanechala za sebou a musela něčemu říct dost silný ne. Tohle nejsem já. Dobrá. No. Co dál? Jaj. Si říkám vlastně, pro koho ten výklad je, no možná pro někoho, kdo prožívá něco obdobného jako já. Musím říct, že jsem si jako kolikrát jako uvědomil všechny ty osudy těch lidí, co kdy u mě byly na karty během toho, co jsem teď odžíval. Vzpomínal jsem na to, jaký přístup k životu ty lidi měli a moc dobře vím, že mě kolikrát lidi jako inspirovali svou jakoby vnitřní sílou, odvahou, tím, co dokázali zvládnout. Jsou oddaností jako třeba k práci, kterou dělali, která nebyla snadná. To je jako... To je fakt, to je fakt, to je fakt. Kachiel, duchovní růst. Kolik to je? 55. 55. To je holačivý symbol.
Dobře. Asi ještě na tu informaci není nějak jako čas. Uvidím. Ale se obrátila. Fajn. No jo. Útes. Princip nahoře. Mraky pochybností. Princip dole. Možná nebezpečí. Syntéza. Svůdná krása. Útes jako výsledek. Mačeský takami. Mačeský takami. Královský řád. Znovu zrození. Symbol. Chodí mi teď zvednout kameru. Ahoj. Mám tady bordel, nevšímejte si toho. Teď si připadám docela jako ten mačelský takový. Mača, vlastní pole a zahrady, malý palác s kouzelnou studnou. Avšak kdyby přestal mluvit, přerušil intriky, byl víc pokorný a vděčný, mohl by užívat toho, co má. Od rozličných nefritových šálků na čaj po smaragdové náhrdelníky. Když byl chytrý, aby vše shromáždil, měl by být chytrý, aby si to taky užil. Pravda je, že to je energie, co cítím. A tak nějak mi to i chodí. Že třeba u mě to teď není o tom něco jako dál hromadit, nebo ne, spíš si to jako užívat, ochraňovat. Ještě bych tak možná řekl. Jakože nemusí člověk pořád se hnát kupředu za něčím novým, že jo? Ne. Ten kachiel.
Ne, není na něj čas. Není na něj čas, dobře. Tak já se nemusím přetrhnout, že jo? Možná bych mohl si najít tady v počítači toho Volodiu zatím. Kde pak ho máme? Jo, aha, někde jinde. To jsou padlí anděle. Tak. Je 20. Tak já to tady přečtu rovnou před sebou z obrazovky. Mým prokletím je krása. Jsem tak krásný, že nic jiného v mém světě nehraje roli. Krása mě zabila. Jsem jen symbolem pravdy. S tím se nedá žít. Ano, jste člověk, který vidí můj vnitřní svět a nejen mou krásu, ale kolik lidí jako vy chodí po tomto světě. Má manželské oči, mírný úsměv, má pleť vláčná a září z ní světlo. Já jsem skutečný anděl, který při svém pádu nestratil andělskost. Když pohlédnete pod můj kabát, uvidíte křídla. I křídla mi zůstala. Má láska k vám je čistá. Ježíš, má se mi přilepla karta. Ne. Na loket. Ne, to já nejsem. To je ten padlý anděl Volodě. Má láska k vám je čistá a vaše ke mně jiná být nemůže. Setkáte se s výjimečně krásným člověkem. Tento člověk svou krásu nikdy nestratí, protože není závislá na vašem pohledu či na pohledu jiných. Tento člověk žije v úžasném světě, má nádherné přátele a je to dobrodruh. To může být konec konců třeba právě tahle královna holí. Karta také může znamenat, že někdo shledává svět za velmi přitažlivý, o vás nemluvě. Přináší také lásku napříč stoletími. Ptáte se, jak je možné milovat někoho, kdo je mrtvý a přesto to tak je. Budete ronit slzy pro jeho smrt před 100 lety, budete čtít oheň na jeho mrtvé nepřátele, budete ho milovat, jako kdyby byl tady. Tahle láska není věcí času, ale věčnosti. Naučili jste se žít ve věčnosti, která je přítomná jen a pouze v tomto okamžiku. Není věcí minulosti nebo budoucnosti. Díky tomu se můžete dostat do konfliktních situací s lidmi, kteří nevědí nic o věčnosti. Třeba váš partner může žárlit na romantické hrdiny, o kterých sníte, protože bezmezně milujete. Kdyby nebyli věční, jak by na ně mohl partner žárlit? Jak by mohl žárlit na někoho, kdo je minulostí, nebo na toho, kdo tu ještě není? Dobře. A když se podíváme, jak co znamená Volodě víc jako teď a tady. Je to někdo, kdo vás vzrušuje, je všude přítomný, někdo, kdo je věčný, někdo, kdo umí být věčný, umí se připomenout, umí být ve správný okamžik na správném místě. Ve srovnání s ním jsou jiní lidé tak běžní. Všechno se zdá být triviální ve srovnání s ním. I to, co prožíváte bez jeho přítomnosti. Je to tak pouze, když si myslíte, že má pravdu a vy mu za pravdu dáváte velice často. Může se stát vaším démonem. Dáte mu to moc? Pak nemusí být žádný váš minulý, současný ani budoucí vztah ten pravý, protože není věčný. To není věčnost, to je manipulace s časem a vámi. Ale probuzení je velmi blízko. Hořké slzy poznání právě dnes. Pokud máte pocit, že vámi někdo manipuluje, veďte si záznamy vašeho vztahu. S odstupem času uvidíte věci jinak, nebo dejte na své pocity. Připusťte tu možnost, že s vámi někdo manipuluje. Mohlo by se zdát, že všechno je v pořádku, ale ve skrytu duše víte, že to není pravda. Všichni vás přesvědčovali, že on není ten pravý, protože s ním něco není v pořádku a on vás přesvědčoval o své lásce, o svém vztahu k vám. Vyjadřoval pochybnosti o láskách z minulosti, že k němu neměli důvěru, že ho zradili. Jsou to maličkosti, které do sebe ještě nezapadly. Ale věřte mi, právě teď se začaly skládat a vy za chvíli uvidíte celý obrázek. Možná se i leknete.
Zůstaňte v klidu a udělejte rázné kroky. Možná si tím zachráníte život. Nikdo za to nenese vinu. A pozor, osud se postará o to spojení. Je to osud, kterému jdete vstříc a který jste si nevědomě vytvořili. Nenamáhajte se mu jít naproti, nenamáhajte se utéct, nejde to, už je to tady. To je víceméně ta trojice karet. Ďábel, nový začátek, katastrofa a doplněno tím osudem. Tak si říkám, jestli, já se to shodím, jestli ten pocit toho, že jsem ztracený, nesouvisí s tím, že někde uvnitř cítíte, že jste byli manipulovaný někým, od někoho, od koho jste se oddělili, kdo třeba tam hrál nějakou roli důležitou po nějaký čas a teď prostě i bez té manipulace se cítíte ztracení. Ale je taky dost možný, že se vyhýbáte jiným spojením, protože už cítíte, že by tam ta manipulace mohla být jako. A pak osud tady připraví nějaký setkání. A teď mi chodí, že to nesouvisí s tou manipulací, ale souvisí to s tím pocitem ztracení. Možná, že je na cestě někdo, kdo ten pocit ztracení někovi zmizíkuje. Asi mu nebude vadit jenom být s někým. Protože taky dá přednost být s někým, než být sám. No. Jejde, jejde, jejde. Momentíček. Myslel jsem si, že tu něco mám. Nevím. Mám si pro to dojít? Ne, není to důležité. Tak, co dál? Co dál? Ne, kachel ne. Mraky pochybností, princip nahoře. Když je to princip nahoře, znamená to, že to tak má být. To znamená, cítím se ztracený, je vlastně správně. To není špatně. Ne, tak to má být. Ten ďábel tady není jako špatně, on tady zhasnul a je to dobře. Princip dole, možná nebezpečí. To je něco, co žiju. To neznamená, že něco nebezpečného se na mě řítí. Je to něco ve smyslu, uvědomuji si možný nebezpečí, třeba mám splácet něco a teď nemám na to, musím na to vydělat. Jo, to jsou taky možný nebezpečí. To neznamená, že klouznu a spadnu, jako já. I když musím říct, že to bylo zajímavé s tím pádem, protože jak to říct, aby to neznělo, nechci říct, že jsem to věděl dopředu. Ale nepřišlo mi, to překvapení potom. Ano, zamotalo to mými plány, ano, změnilo to moji energii, ano. Bylo to těžké, ale nepřekvapilo mě, že se to stalo. Ne, že bych to věděl. Ale nepřekvapilo mě to. A to je energie těch možných nebezpečí. Člověk si dokáže dopředu představit spoustu jako věcí a dokáže se na ně naladit a co by dělal, kdyby. A to neznamená, že je negativní nebo vytváří negativní scénáře. To nejsou negativní objednávky do vesmíru, o kterých mluví Kachiel. To je, že člověk počítá s možnostma. A proto ho vlastně nepřekvapí.
To neznamená, že když se člověk na tu možnost nepřipravil, že to je špatně. Mě to nepřekvapilo, ale připravený jsem nebyl. Z různých důvodů. Možná, že někdo z vás má podobný důvod. Soused leze po popelnici. Takže to není jako, že vás to nutně musí překvapit. Neznamená to, že nebudete v šoku. Taky jsem byl v šoku. Svůdná krása jako syntéza těch energií. No, říkám si, když je člověk dobrodruh, tak je to vlastně svůdná krása, ne? Že je jako mnohem přitažlivější ten člověk, který jde za tím dobrodružstvím, než ten, který se trvává v nějaké rutině. A výsledkem je útes. Tady je to v tomhle případě jako nějaký korálový útes. Svůdnou krásu představují tady ty sirény stoupající vzhůru. Vlastně mě to učí chodit na okraj. Nebejt předposraný. A chodí mi, že ten Volodya se obrací zády. Je to herec. Dokáže hrát role. Je to člověk, který vytváří víc spojení. Může být pro mě něčím lákavý. No. A pak tady máme tuhle kartu, která... Pojďme si ji přečíst, to bude nejlepší. Ta říká, momentálně se nacházíš v bodě, ve kterém je jakékoliv porozumění pro tvůj vlastní program o vztazích potlačeno. Stlumil si zvuk, stáhnul obraz. Tvoje nároky a požadavky na vztah jsou přehnané. Buď si namlouváš, že jsi už v této oblasti pokročil velmi daleko, anebo že žiješ v přesvědčení, že něco jako ideální partner ve shodě s tvými postuláty neexistuje. V každém případě, jestli jsi teď osamělý, nebo ti nikdo nevyhovuje, nebo padáš ze svých přehnaných výšek, se musí tvoje vnitřní osobnost odpovědná za vytváření vztahů ještě něco naučit. Porozumění a pochopení toho, co vlastně partnerský vztah je a co mu dává smysl. Před tebou se vyne schodiště s množstvím stupňů, které vedou k chrámu, ke smysluplnosti tvého vztahu. Neotálej a vykroč. V této chvíli je cesta před tebou otevřená. Nehledej na partnerovi nedostatky. To by byl krok zpátky, ale vědomě hleď vpřed a rozvíjej v sobě vizi vyššího cíle. Cíle, který nemá sloužit k naplnění tvých subjektivních tužeb, ale ke zrodu duchovního soužití. Karta předznamenává štěstí, což může být vlastně to kolo štěstí, které tady bylo v tom výkladu. Jo? Štěstí, jaké může vyrůst ze spolužití, které se vyškrábalo úspěšně, tvořivě a životaschopně po duchovních stupních růstu v partnerském vztahu. Po příchodu do chrámu pochopíš, v čem spočívá jeho smysl a jaký význam má svátost manželská. Dobře. Chodíme zase podívat se do karet. Ať se děje cokoliv, můžeš najít nová křídla, postaň z minulosti, přijmi blížící se pozitivní změnu.
To je znovu zrození. A pak tady máme královský řád. Tady říká jenom, aby jsme byli sami za sebe v pořádku. Protože hrajeme nějakou roli v životě, která je důležitá pro druhý. A jediné, co je důležité, je teď postarat se o svoji fyzickou schránku. OK. Zdá se, že ty karty jako neodhalují nic, co se týká nějaké budoucnosti. Zhola nic. A ostatně otázka na karty byla, proč se cítím ztracený. Nevím, jestli ty karty dali teď nějakou odpověď, jako... Nepřijdu si moudřejší víc teď, než na začátku. Mám pocit, že ty karty dali jenom nějaký téma jako k zamyšlení, ukázali nějaký odlesky. Trošku mi to přijde jako rozbitý zrcadlo. Nevidím celý obraz jako... v pořádku. Vidím ho roztříštěný, vidím některé věci, které se jako opakujou. Možná to je tím, že princip nahoře jsou mraky pochybností, to znamená, že ani ten výklad nemá za cíl ty věci osvětlit. Že je potřeba přijmout to, že jsem zmatený. To, že jsem ztracený. To, že jsem ve fázi, kdy to není snadný a není jasný výsledek. Že je strašně jako jednoduchý si naplánovat nějakou motivační cestu. Bude, jakože ve smyslu, bude dobře, budeš mít vztah, zamiluješ se, budeš mít práci, vyděláš dost peněz, že vlastně jakoby je jednoduchý teď říct tyhle všechny věci, aniž by byly pravda a měly být třeba jenom mým hnacím motorem k tomu, abych se o něco snažil. A tady ty karty vlastně jako kdyby to všechno smetávají ze stolu a vlastně vytvářejí dojem, že jestli nechceš být sám, můžeš být s někým a budeš s ním sám stejně, ale budeš s někým. Jo, můžeš najít nějakou práci, ale nebude to zřejmě práce podle tvýho srdce, podle tvýho chtění. Ano, musíš jednat rychle, ano, bude ti z toho bušet srdce, ano, čeká ti tady nebezpečí, ano, není to jednoduchý. Ano, jsou tady věci, které tě budou lákat, ale které tě budou lákat do většího nebezpečí. Ano, je tady kolo štěstí, který tu působí. Je tady božstvo, které na tebe působí a ty s tím nic neuděláš. Je možný, že potkáš někoho, kdo ti dá nějaký vodítko, ale nebo je to člověk, který tam v tvém životě setrvá na dlouho. Bude tam prostě jenom, aby v tobě něco podnítil. Tečka. Můžeš být zmatený. Můžeš říct na některé věci ne, na některé jo. Můžeš. Šel si podle svého vnitřního světla a ještě znovu zhasli. Co dál? Prostě jdi tou tmou. Prostě se snaž klopítat, padat, zvedat a tak pořád dokola. A uvědom si, a teď asi je čas na toho Kachiela, že ta bolest je součástí té cesty, že se tím otevíráš jakoby hlubší lásce k životu ve smyslu, že život není prostě jenom krásný prales, jezírka, ale i bažiny. Možná bažiny smutku, možná rozkopaný oranice nebo vypálená země. Prostě to je všechno. Jo. A ano, nemusí tě překvapovat to, co se děje, protože jsi někdy představil, že se to stát může. Nemusíš mít v záloze řešení, nemusíš. Můžeš ho hledat. A ano, jediné, co by si měl udělat, že pokud cítíš, že vytváříš negativní objednávky, tak je uvolni prostě do vesmíru. A děkuji. Děkuji a miluji. Víc teď není asi potřeba. Děkuji a miluji.
Děkuji za to, že máš práci, děkuji za to, že ještě můžeš chodit, děkuji za to, že to ještě není tak hrozný, jak by to všechno hrozný mohlo být. Děkuji za to, že nerozumíš vztahům, nerozumíš lidem, nerozumíš mužům, nerozumíš ženám. Jo, někdy si natři zpeří, někdy si udělej ramena, prostě žij, jak to jde. Dělej rychlý rozhodnutí, nelituj, že se něco nepovedlo. Neobvinuj se za to, že jsi nepředvídal válku, že jsi nepředvídal tuhle katastrofu, tenhle požár, tenhle zmatek. Neobvinuj se z toho. Neobvinuj se ani z toho, že tě něco láká, že tě něco svádí, že tě něco volá. Neobvinuj se za to, že tomu podlehneš, no tak se z toho zase dostaneš. Neobvinuj se z toho, že jsi sklouznul z útesu. Prostě ten útes je výsledkem toho, že teď nemáš vidět, máš mít pochybnosti. Teď prostě není čas bejt na srdci, protože mi si možná v tu chvíli promeškal čas na nějakou velkou akci, ke kterou potřebuješ adrenalin, který v sobě asi nedostaneš tím, že budeš na srdci, nevím. Nevím, jak bych to líp řekl, prostě asi potřebuješ vstoupit do emočního těla, být trochu víc jako roztržitý, asi potřebuješ občas být zmatený, asi to teď je potřeba, aby se otřáslo něco, co nevím, ale možná to souvisí s nějakým novým řádem, nevím, asi s tím královským řádem, kdy jediný, o co jde, je být živej a zdravý. A pokud i to selhává, tak věz, co máš vědět, že tady máme tu pokoru, pokání, karmu. No, dobře, na to bych mohl vytáhnout tady karmu. Vytáhnu jednu. O, nový začátek. Což je něco, co se nám tady znovu zrození, nový začátek, opakuje. Podívám se, co se tady k tomu píše. Jestli se k tomu něco píše. Nový začátek je stará brána, ne nová. To zmátl, to slovo. No, použití symbolu. Kdy ho použijeme? Při nátlaku, při závadách, při prosazování plánu, při potížích ve vztahu, při přesídlení do měst, když má člověk mnoho kořenů, přátel, rodiny, při úmrtí rodiny blízkých lidí, při přepadení a při jiných městských nebezpečích, kterým člověk prochází. No. Jo. Zřejmě prostě taky častý probouzení v noci. A teď jsme u toho patriarchy, jo. Tento symbol zakončuje tragickou situaci, přelévající se z minulého života do současnosti. Zamezení zopakování osudu. Tímto symbolem osvobodíš prokletou lásku otce, která zabíjela. Nový začátek přinese nový řád v rodinném systému. Osvobodí mužskou energii, která byla poškozená a dojde znovu k uctění. Můžeš najít své místo v životě anebo si ho vytvořit. Návratem z oblasti snů do reality získáš pevnou půdu pod nohama a budeš tak moct vyřešit svou finanční situaci, udělat logické kroky. Zmizí nechuť dělat věci, ke kterým si dříve mýval odpor. Začnou tě bavit věci, ze kterých si dříve mýval strach, anebo si se jimi vůbec nezabýval a tvůj organismus se ozdraví. To je zisk. Protože dojde k karmickému vyčištění. A číslo karty trojka, přichází čas konání. No. Takže jo. Takže se zdá, že jako v tom hraje roli zakončení minulosti. OK. Takže nový začátek nás čeká. Jaký bude, to se uvidí. Co se mi říct?
Kde to je ta karta? Já jsem si to tady zaházel těma kartama. Co kdo zase je, to sklidí. Jako kdyby se teď smál cizímu neštěstí, tak to ale není. Tak to ale není. No. Já si tady pozbírám ty karty. To je vždycky. Rozložím a pak to musím uklidit. No jo. Tak to uklidíme spolu, co? To polovina lidí vypne. Co polovina? Všichni. No jo. Tak jo, můžu se cítit ztracený. Ale dobrý je, že se vrátí chuť něco dělat. No, to je dobrý. To se hodí. To se hodí. Ježiš, jak mě začaly bolet ruce u toho výkladu úplně. Možná od té doby, jak jsem zvedal tu kamerku. Nevím, možná je to na dlouhou dobu poslední video, protože jsem si uvědomil, že tenhle měsíc mám platit zase licenci na střihový program a na program na natáčení. A říkám, no, nevím, jestli se mi bude chtít teď kupovat na další rok licenci. Ale uvidíme. Když tak bude nějaká pauza, pak se zase ozvu. A nebo nebudu stříhat, budu to jenom točit. No, to bych musel točit na telefon, to se mi nechce. Dělat tady popičárny s telefonem. Tak. Toto. No a kdo si představoval něco jiného nebo lepšího, má smolíka. Takhle jsem to teď vyložil. A mám 5 hodin odpoledne, půjdu si koupit boty zřejmě do práce. A zabalím se na zítra. Nastupuju. A co vy? Co se před váma otevírá, co? No jo, těžko říct. No tak jo. Papa. Pa.